Ahoj, vítám vás u svého dalšího Let's Play videa z NHL 14 Multiplayer s Firem. Je tady náš sedmý zápas za naše extraligové týmy a tím pádem jsme měli už mít poslední dva týmy proti sobě. Měli bychom už vystřídat všechny a krásně nám to vyšlo. Třinec byl? Co? Byl třinec nebo ne? Nebyl, třinec okay. Ani Plzeň nebyla. To vyšlo dobře, člověče. To nám vyšlo úplně krásně. Jak kdyby ta hra věděla, přesně tak. Svoboda neumazenec. Ne, dám si svobodu, dobře. Čiče Bong 77, to je dobrý hodnotu. Duda, pozor, Duda. V první léně. Pozor, ale půjde za třetím, za Bedinkou, jestli se nebude stavit. Trenere za Dudou, ne. Trenere, ne. Trenere, jo, za Dudou fakt ne. A víš, kdo je ve třetí léně? Jo. Tak pojď ty Indiány. Půjdu, jsem mistr, kámo, jsem mistr. Majster. Tak si mají mistr světa omuleta, tyhle. Mistr světa omuleta, žádné leta. Radek Bok ti to vysvětlí, to má zkušenosti z NHL. Straka, pojď. Vidíš? Sakra, Straka vůbec nevěděl, ten tam si dával kafičku ještě. Ty bro, kaberle, v konce, hej. Oni ho sem dali normálně. Díky. Děl se Radek Bonk. Ale no tak. No Duda, co se dá dělat? Ale je cože? Je to ta penalta. Prostě Duda, no. To si děláš sran. Ještě to taková dobrá kamera, člověče. 33 nebo Duda. Ale what the fuck? Já už nevím, jak se to ovládá, jo, takhle. Ne. Sakr byli vedle. Ale měl jsem tam místo, člověče. Měl jsem tam hodně místa, jo. Ach jo. To není fér. Jak není fér? Ještě prohraju bulit, jo. Zíp. Má zatím tu pozici, člověč. A pozor. A dobrý. Lelek a golman, to nejde jak moc dohromady. Oh shit, dobře. Tak moc hopné teda. Ale Strakovi, ty nebudeš vypíchávat puky, jako. Čoč je Duda, bacha zavěnil penál, to jestli vystřelil i dokonce. A Duda vede. Pět bodů ve fantasy normálně už. Duda, spíš teďka v mínusu normálně už. Ale ne. Nevší. Tak Duda, to nebylo poprvé, ale ten Duda. To byla nějaká 40 něco, Duda 69, že jo. Duda má i takový pěkný číslo, víš to schovaný. BOOM! Icing, skoro. Jak si kolem toho najel, jenom jistě. Dobře, ne? Jak offside, boj. Ty vole, ale Wolf. Wolf pro boha. Hej, to se taky takhle nemůžeš, musím se může stát. Tak starčina teďka nehraje, že jo? Hraje, ne? Už jsem ho prodal. Cože? Ty jsi prodal, vole, Straku? Jo. No ty vole, mor na tebe. Já ho tam teda nemám celou dobu, a nebo ne, začátku jsem ho měl, ale pak jsem ho byl Straka kapitán ze začátku. Když se zranil, tak jsem ho udělal. Já asi dva zápasy potom, co jsem nedostal žádný bod, jsem si uvědomil, že asi už nehraje. Ježiš, on se zastaví na modré. Bum. No hráče. A to je Kanaďan. Jo, je dobrý, že hrabal jel dopředu. Co je celku? Co je? Nevím vůbec. Nevíš, bo, nevůbec netušíš. Radek Bonk. Viděl jsem ho tam, tyjo. Jak zip, jsi čistal, tyjo. OK. Díky 32, že jdeš za mnou. Laskavej, ve. Ježíš, Orsava stojí před pukem. Ty vole, nevyhodili jsme. Drž, svoboda, drž. Orsava čumí na puk, ty vole. Hele, to bylo drsný, no, to bylo zvláštní takový, to jsem si říkal, proč Fire nejde. Aha, Fire ho neovládá. Co mám dělat?
puk. Jeď bonk. Orsava, pozor, ors... Já ani jsem se nemohl se měl postavit, tyjo. Tak ale jsem ti zase neděl fajn, nevíš já tam. Ty seš parchant. To je kapitán. To byl Luče Duda. Minus, to je minus, další minus 20 bodů, člověče, do fantasy. Offside. Ježíš, to je držka taky. Kámo, už nemáš toho svýho bonga. Ještě mi někdo píše na Steamu, to bude Ryan určitě. Lidi psa, tak fire, tak já jsem tady na tebe celou dobu čekal. Meč. Ne? Ne? Mre. A malý krš. No já to vyhraju to bully a on to medvěd. Ale to snad ne. Ty no to je přesně ještě na jeho výšce. Mhm. Vlasy suší no. A je pozor, 44, to dopadne špatně, to dopadne špatně. No to říkám. A to byla moje chyba, uznávám. A kdo vypíchnul, když mají jde? Vypíchl jsi, no? Ale to se nějak divně seká, nepřijde ti, že to je teďka pomalejší? Ne. Ne? Velku, máš něco s internetem. No já nemám nic s internetem, ty máš něco s internetem. Nestřílej, prosím tě. Tak jo. Jak jsi na další třetí, no? Jak jsi tam na další třetí, prosím tě. Dobře. Nemáš bonka, co? Tak hnedka střílíš. No, no. Já mám už čas machrovat. Dělat klíčky, tak prostě musím střílet. Straka. Ne, ten straka tam teďka nebude, ne? Když... Oslovím. Jo, ale je to straka. Ale no tak, lelku. Jak spadl ty vole, trapně. No tak Ondro, ale. Jako co se měl dát, to asi je na tak deštník, jako Jirko. To je jenom na ručník, chlapče. Takže si dáme deštník, týdne. Oh. Nedáme. Tě, jak jsi tam přihrál ten, přihrál ten tvůj hráč, wow. Drž. Post, tak, hezky. Bum. Zabal jsem ti trenéra. O, nevadí. Nevadí. Mě potřebuješ, už máš nastavený ještě. Pustně jako došla smlouva už, tak to máš jedno. Hrabal, nestůj a jeď. Nestůj a pojď. To bejt. Ty vole, takový prázdný, ooo, to byl zákrok. Škoda. Ty jo, ale tak. Kde se tam číhá? Oh shit. Oh shit, ještě to bylo nebezpečnější. Mám lidi připraven. Já jsem přihrávka na Varaďu. Zkušeně. Ale jo, ale to je celkem... Platí na ty klíčky, no. Nope. Ty vole, to si děláš srandu. Vedle. Vedle. Klasicky. Jak jinak, že jo, vedle. Jsem to tušil. Ty jo, Duda, minus 5 bude do fantazii. Pojď ale, pojď. Ale ne. Tady to máš zpátky.
Jo, ty jsem jako měl celkem štěstí. Ale máš ze hry zatím víc, ty mi přijde. No jenom teďka jako... OK. OK. Bychom měli. Jehle, modrý. Ta se prostě suverénně výrážičkou už jsou P. Jak se nechumelilo, jako co? Puk? Kde? No hlavně hrna, že se tam hrne, tyjo. Herman? Ou. Mučí ho, očividně. Pojď. No tak ale vole, gól. Dobrý, ne? No, mě jdou střídat. Že série nepřesností. Tak mu jak se chtěl to prezvedal. Si říkal, hele, už je to starý ten puk. A tam. Tak to nevím, teda ale go. Mezi nohama. No to vím, ale chtěl jsem to střílet vpravo. A jo, tak to bych nezapotil tenhle gol. Ale tak na druhou stranu, gol jako gol, že? Právě, historie se neptá. Oh shit. Čestí. Já pozor, hlede kušle. A Duda, mě zpět budu. Okay. Duda! Duda má střelu, tyjo, to je plus jeden bod. Jeď. Udělej klíčku. A je to? Ach jo, uplakánek. Máš achievement? Ne, ten už mám. Aha, škoda. Já jsem dělal kvůli tomu, aby zase achievement fire, to z něj nemohl říct, že máš. Jasně, tak laskavej, člověče. Ježmarja fire. Tálku, to se tím musel nějak odtýčit. Jsi fakt jako hroznej, tyjo. To je podvodník. Boom zip. No tak to byla střela roku, člověče. Ta bude, je, až podvodník bude zase jeden. Hlava, normálně zlatá helma, tak se tam dostaneš. Tak jo, Lelku, začni něco hrát, nej. Tak jo. Už zapni ten monitor, už je to trapný. Tak jo. Dobrý. Up. Já to už tady nevyšlo. To nevyšlo vlastně vůbec. Á, bože. Zíp na Varaďu, na Polanského a nic. A Kabedle. Tak si vyjel, golman. Zkušeně. Čiče, Duda se nezdá. Duda je nejaktivnější tvůj útočník normálně. Tak ale, Lelku, to už je trapný. Já chci další nájezd, vole, ti ukážu, že to můžu chytit, ne? Ani prd. Já jsem měl normálně 6 střel v přesilovce, ani nebylo to trapný. Hm? Blbec nebo ne? Gol! Prošlo branko, víš, tak to máš. Pojď sem, vole, pojď sem, vole. To si dělal srandu, ne, ty vole. Tě zabil, ty vole. To byl super. Ježíš, to bylo hezký. Ups.
nemůžu teď rád, jo. Blbý. Úplně prostě prát, co se rozjel ještě, tyjo. Najza, najza. Víš, to je... No jako faul, no. Ale za co? Asi jsi vyrazil do brankáře, dva. Ne, to je to nesportovní chování, ach jo. Jo, za to, že jsi chtěl rvát, jo. Jo. Tak promiň. Oh, svoboda vytáhl na pačku. Vyjde. To bylo super. No již většinou kolem toho golmana je nějaká taková bublina, že jo? Dead jsem vůbec netušil, že se mi to takhle povedlo. Aha. Nepočítal jsem, že to nemám. Tak, ale to nebylo. Hoši, běž, pušte tam tu druhou lineu. Přesilovkovou teda, formaci. Oh shit. Ty vole, Starka prostě nedokáže za to. Končit. Tam úplně ten hráč nebyl teda. No vidíš, a je to 5 na 5. Ach jo, to je fakt jako zase hrajou, tyjo. Ponocnej. Mhm, to je to bylo, že? Já dobrý. Go. Hoši, prostřídejte to, proboha. Aha. Ach jo. Co, Lelku, kam přijdou? Nikam. Aha. Au. Hop. To je vedle. Jo, choď, chytil tam nějaký fanoušek. Do hlavy. Oh. No tak co, aspoň má zažitek, že jo? To mohl teďka dvakrát zase mu nakometit, jo. Musí přijít aj zdravotníci. Dobře. Tam. Není. Ty vole, to si dělá srandu. Hamelík hochu, to není jak ten slávista furt, tyjo. Oh, ty vole, straka, ty vole, dostal. To není jak ten slávista furt, ty vole, ten to prostě chytne. Hop. Já zase jedu úplně jinam. Ježišmarja, on mu to zblokuje. Bo schválně. Jo, no, s ním mohl takhle sejmout, chápu. Tak určitě, že? Aha, jo, dobře, díky. Ty vole, Duda, no tak. Další minus. No jasně, ale tak zase Duda, ne? Zase Duda. Ne, to nebyl Duda. Doufám. Duda, Duda, ale teď se to nezaslouží, tyjo. Já jsem střílel fajde v přeslovce, to. Je to špatný se mnou. Pojď. Pojď. Tak ne. OK. Tak jo, zkusme rozhrát nějakou klasickou přeslovkou, kde mám pátého hráče. Pátý hráč tam teda byl, ale... Ale trošku jinde ten obránce. Tak ještě jednou teda, jo? Rozehrám to klasicky přesilovku. Už jsem ho tam přihrával, tak už jsem ho viděl. Asi ne, ne. To střílí mezi betony jak idiot, tyjo. Halku, máš jenom minutu. Že já nedržel ústa. Oslabením, tyjo, dát gola. Tyjo, Zip se proti tomu puku vrhnul.
Tak... Co to? Prdele, tyhle. Škoda. Uf. To ale Zíp se proti tomu puku vrhnul, tyjo. Potom nic z toho. Nic sám, tyjo. To je dobrá přidávka taky. Je tam! Aby zbohal normálně video rozhodčímu, ne? Jestli to bylo ještě Traka, před... to trošku koupí, ne? Snad tyhle prodloužení aspoň. Ach jo, tak nic no. Hammerlík prostě, tvoje hlavní hvězda utkání, tyhle, 21 střel z toho ringu. Je to málo prostě. Tak jo, já doufám, že jste si dnešní zápas užili. Pokud ano, nezapomeňte dát like. Je to náš asi poslední zápas, protože Fad už musí jít, ale ještě si určitě nedáme. Jo, už už nikdy nebudeme hrát. Už nikdy nebudeme hrát. Už jsme dohráli extra ligu, tak už nemusíme hrát, tak to. Tak jo, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího Let's Play videa. Čau. Ahoj. User in your channel stopped recording. Je to málo Lelek, prostě. Lelek přestal natáčet, no. Co je s tím neděláme? Lelku, řekni ahoj. Ne. Dobře.